Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se společně podíváme na tu za mě dost povedenou čelovku od společnosti Phoenix. Jdeme na to. Osobně jsem moc rád, že konečně tady můžeme ukazovat věci od společnosti Phoenix, jelikož se nám tady povedlo domluvit spolupráci, což je super, jelikož ty čelovky, svítilny, zbraňové svítilny, všechno je opravdu na vysoký úrovni a ta kvalita je tady super za dodržení relativně rozumné ceny, což je vždycky dobrý. V tomhle případě se tedy bavíme o čelovce, která má zkratku HM61R a ještě přízvisko Ember. Je to čelovka, s který vy můžete naprosto jednoduše odejmutím tohohle z toho popruhu z gumy a výjimutím toho světla udělat příruční svítilnu, která má spoustu dalších věcí, které bychom se tady měli zmínit. Ale pojďme to vzít všechno po pořadě a řekneme si, jaký ty základní parametry a pak se dostaneme k tomu, jak se to vlastně dá používat, což je za mě super. Na prvním místě nás nejspíš bude zajímat cena. 2299 korun teď konkrétně v tuhle chvíli, samozřejmě do budoucna ta cena může a nejspíš bude i růst vzhledem tomu, jak se to všechno teďka pohybuje. Co nalezneme v balení? Nalezneme tam vlastně tu čelovku jako takovou, to znamená popruhy, tohle uložení, samotnou tu svítilnu. Nalezneme tam baterii nabíjecí 18650 klasikou a nalezneme tam například výměnní těsnění a najdeme tam i napájecí kabel, který je taky velmi důležitý a k tomu si za chviličku něco řekneme. Pojďme se ale podívat na hmotnost, jelikož takhle by se mohlo zdát, že to může být docela dost těžký, ale ono tím, že je to vlastně udělané ze slitiny hliníku, která je samozřejmě anodizovaná typem 3, tak aby to bylo co nejvíc odolný, tak tady máme hmotnost, která je 100 gramů, jenom vlastně ta svítilna bez té baterie a 150 gramů kompletně i s tou baterií a s tím celým vehementem, který vlastně k tomu slouží. Což za mě furt 150 gramů s tím, že já si to můžu vyjmout a dělat s tím nějaký další psíkusy, je dost dobrý. Když se tady podíváme na to uložení na tu hlavu, standardně nastavitelný, mám tady vrchní popruh přes hlavu, popruh kolem hlavy, ten samozřejmě si můžu ten sundat, nemusím ho tam vůbec nosit, pokud mi to bude nepříjemný, což je za mě super. A pak tam mám to uložení, který mi vlastně umožňuje si tu svítilnu natáčet nahoru a dolů. Takže ačkoliv je to vlastně ze dvou kusů, ačkoliv je to taková složenina, tak tady nepřicházíme o tuhle věc, což je super. A ať jste praváci nebo leváci, můžete se vlastně jenom otočit na druhou stranu, tak, aby se vám to vždycky dobře zapínalo a vždycky, aby se vám to s tím dobře manipulovalo. Máme tady vlastně ten popruh pryžovej, který nám to zajišťuje a potom takový čelisti, který nám to drží na místě. Pojďme se zbavit tohle z toho uložení, jelikož to není tak zajímavý jako tahle baterka, ta svítilna, kterou tady před sebou máme. Je to standardní takovýto elko, nemůžeme si to nijak natáčet, to tady umožněný není, ale za mě to není až takový problém, protože to přece jenom slouží trošku jinému účelu. Nicméně, základní detaily. Máme tady 10 cm délku, 3,6 cm je to široký a 4,6 cm to má tady v tom nejsilnějším místě. Máme tady dosvět 145 metrů s maximálním světelným tokem 1200 lumenů, což je za mě relativně dost a přilínutím k tomu, že kromě té bílé diody tam máme i dvě červený, kterými můžeme zase dělat nějaké další věci, je to opravdu super. Samozřejmě máme tady všechny možné vymoženosti i nevymoženosti, které si dokážete představit, to znamená paměť těch režimů, takže tam, kde já to vypnu, tam to se zapnu. Má to samozřejmě i zámek, takže já v okamžiku, kdy si takhle jako nedopatřením to jenom kliknu, tak mi to nahoře zabliká, abych věděl, že svítilna je v pohodě, ale je to vlastně zamčený, takže já to pak musím dlouho podržet tak, abych já si vlastně mohl zapnout už to světlo. Ale k tomu se dostaneme za chviličku. Pojďme si říct ještě nějaké věci přímo k tomu. Jak jsem říkal, slitina hliníku s typem 3 anodizace, což je super. Máme tady samozřejmě i pádovou odolnost do 2 metrů, což je výborný, a IP68, takže vlastně tu největší prověrku, kdy nám to ve 2 metrech vydrží 30 minut a tak dál. Takže se vůbec nemusíte bát nějakého silného deště, který na to půjde, protože tam ta svítilna to zkrátka vydrží. Pojďme se podívat na tu konstrukci. Vzadu najdeme samozřejmě patici, která jde odmontovat. Tam následně uvnitř je uložená ta baterie, kterou jsem říkal, že tam máme. Jedna z taková věc, tady v tom spodku máme daný magnet, takže já vlastně si to můžu
připevnit potom tu svítilnu tak, aby mě někde na něčem kovovým, na něčem magnetickým svítila tam, kam potřebuju. Což je za mě paráda, jelikož já si takhle můžu vlastně udělat takový ambientní, komfortní světlo, třeba když budu něco hledat v batohu, hrabat se v autě nebo cokoliv takového potřebovat, což je paráda a zároveň mi to teda vytahuje takhle, jak je vidět, tu baterii vlastně zevnitř té svítilny. 3500 mAh, jak jsem říkal, 18650 3,6 V. Mimochodem dá se tam kromě téhle dát ještě dvě CR123, kdybyste třeba tu vybili, ale samozřejmě díky tomu, že to jde celý nabíjet, nabíjení máme tady na zadní straně té hlavice, nabíjení je to magnetický, takže já když vezmu ten kabel, tak se mi sám chytí, nemusím tedy nikde odklápět žádnou pyžovou zátku a dávat tam USBčko, v tom případě to udělání takhle, krásně se mi to chytne a za 4 hodiny komplet celý nabije. Když pak půjdu dál po té konstrukci, je tady hezká textura, tak aby to dobře drželo v ruce, zároveň klip na nošení v kapse, který jde sundat a vzadu potom na té hlavici mám právě ten nabíjecí port, ze strany potom takový vroubky, který slouží k tomu, aby se ta svítilna sama chladila, protože je jasný, že s takovým výkonem může být relativně dost horká a nahoře potom už hlavní tlačítko, který mi potom indikuje i stav baterie. Líbí se mi tyhle takový, není to rose gold, není to ani měděná, je to něco mezi tím, takovýhle kroužky, které jsou okolo toho a vlastně mi říkají ty hlavní plochy, ale je to i moc pěkně designově zpracovaný. Takže řekli jsme si, co je v balení, nějaký základní parametry, řekli jsme si tedy, jak ta konstrukce vypadá, jak je to těžký, zbývá nám podívat se na jednu hlavní věc a to je samozřejmě svítivost, respektive ty režimy té svítivosti toho světelného toku, jak je to vlastně udělaný. V tomto případě tady máme 8, 5 bílejch a 3 červený. V okamžiku, kdy já si teda podržím to hlavní tlačítko a rozsvítím úplně ten první mód, tak ten má 5 lumenů a vydrží mi to svítit 300 hodin, což je super. Je to opravdu takový taková bludička, která vlastně teďka není ani moc vidět, ale v noci to můžete využít na nějaké hledání nějakých věcí nebo čtení nebo cokoliv takového. Následně, když to stisknu, ideálně jenom jednou, tak se mi to zvýší na 50 lumenů a na těch 50 lumenů mi to vydrží svítit 35 hodin. Další režim už je silnější, 150 lumenů a 12 hodin, pak 400 lumenů a 4 hodiny a následně turbo 1200 lumenů a 2 hodiny. I tak je to zkrátka super, jelikož tyhle režimy já si můžu samozřejmě měnit a pochopitelně ta svítilna, když bude mít baterii nabitou na 30%, tak vás to nepustí na těch 1200 lumenů, protože byste si to za chvilku vybili a měli byste prd a ne světlo. Takže tady je super, že i ten vnitřní systém, že ta svítilna dokáže nad tím takhle přemýšlet a trošku usměrňovat ten světelný tok tak, aby to dávalo dlouhodobě smysl. Následně, když to stisknu dvakrát, tak si rozsvítím 2 červené diody, ty mají samozřejmě svoje svítivosti a svoje režimy. V tom nejnižším režimu to má 1 lumen a vydrží to svítit 400 hodin, což je za mě úplně super. Následně to stisknu, svítí mi to trošku víc, zase tam jsou vidět pěkně ty 2 diodky a to mi svítí 80 hodin a potom tady mám vlastně poslední možnost, což je takovýhle beacon a ten, abych to řekl, majáček zkrátka červený mi dokáže svítit na 5 lumenů nějakých 160 hodin, takže se to krásně problikává a tam je potom vidět, že to je vlastně dvojnásobek, protože to svítí jenom půlku času oproti tomu nejvyššímu režimu. Je super, že tam, kde zkrátka to vypnu, tak tam to zase zapnu, o tom to je a jsem rád, že tady asi bych ani upřímně nic jiného od Fenix nečekal, ale super, že to tady takhle máme nastavený. Přátelé, prošli jsme si nějaký základní věci ohledně téhle svítilny. Věřím, že pokud vás zaujme, podíváte se dolů do popisku tohohle videa, tam najdete odkaz, stejně tak nahoře v ičku. Klidně koukněte i nějaký další věci od Fenixu, je to značka, která si myslím, že si 100% zaslouží naší pozornost. Já vám moc děkuji za vaši pozornost, moje jméno Lukáš a tady dneska svítilna MH61R od společnosti Fenix na kanále Topar Mi Shopu. Mějte se krásně, někdy příště. Ahoj.